Že je to taková možná i profese. Ale to samozřejmě myslím, že si taky neznamená. Výstavy na ty historie, které to bylo peněz, ale pak jsou podle mě úplně stejná. Do toho to prezentovat třeba na tiskovým zahovolením. Já to třeba měl to místo, to je možná, jestli to máte pravdu, to je jako silná, to je hodně velká výzva, jako žurnalismus. Já bych říkala, to mi posadí, já si myslím, že by se to dělala, ale dělala jsem to tady dávala, že to je hlavně to je vždyká jako já vím, ale ten jako by měl dostávat šroby, to nevím. No, já čisto se zasloužil. To je si, to neříkám, tvoje freska že v Německu bych to nedělala, že já nevím, tak mají nějaký pár limonádek, který víc než my, ale nechci jako šerlokovat, že prostě v té Indonésii to vypadá úplně diametrálně všechno a plně na chvíli to takový rozměr. Že si mám kozenívka, který prostě zamohli. Vždycky jsem jenom lehci. A nebo na léně, že?
nabourá do stolu. To je ono, s Maruškou se nedá podívat, když je popil, takže vždycky, že podáváš si víc, za tebe šáhnu a tak, že a Maruška si snaží půhnout a tím prostě jako na minutu prostě zádrhel, že jo, protože jsem chtěla podat tyčičku jako 6 dní. No, protože jsem myslela, že jsem třeba byla, že tak dělal, že jsem se